Dobré odpoledne, já se omlouvám za zpoždění. Mělo to vícero důvodů, jedním z nich tedy příprava na návrat kardinála Berana, protože jsme přebírali, jak jsou soši svatého Vojtěcha, tak i nově zotovený sarkofág a trochu jsme se opozdili. A pak ještě pár pastorační úkoly, které byly naplánované. Já jsem rád, že mohu tuto iniciativu pozdravit. Byl jsem osloven jako pamětník, ale já si pamatuju tato léta jako skutečně člověk předškolního věku a jako žáček první a druhé třídy, ale jako aktivní v uvozovkách účastník, tedy jako ten, na jehož rodinu nebo na naší rodinu dopadla celá ta pěst ozbrojené síly, protože to první setkání bylo skutečně nesmírně zajímavé v uvozovkách, kdy jsem viděl tedy zaholní sestry, které jsme potkávali v nemocnici, které nás také vyučovali náboženství, jak nastupují do nákladního automobilu pod puškami lidových milicí za přítomnosti SNB. A rovněž tak jsme měli potom možnost vidět tuto činnost, kdy tatínek si musel postěžovat mnohokrát a vždy, když přijíždíval z toho muničního skladu, kam byl tedy vykádrován, že nemůže jinde být jako západní voják, tak to loučení s maminkou vždycky nám připomínalo, jako kdyby měl odjíždět na frontu, ale věděli jsme, že to je skutečnost, že se také asi jednoho dne stane, že nepřijede, což se také stalo. Protože tyto zákroky proti lidem, kteří nezapadali do té vize socialistické nebo komunistické společnosti, čekala buď úplná likvidace, nebo dlouhodobé věznění a určitě šikanování na celá desetiletí. Takže musíme si uvědomit, že cesta ke svobodě byla skutečně jaksi doprovázena, anebo chceme-li ohraničována právě pronásledováním, perzekucí, zbavováním lidí, jejich majetku i jejich práv. A proto myslím, že tato podnětná akce má význam v naší době, v těchto dnech, kdy vidíme, že ti, kteří způsobili všechny tyto zmíněné jevy, mohou svobodně být v parlamentě a mohou vlastně se stát tichými společníky při rozhodování o osudech této země znovu, a to po volbách, kdy dosáhli nejnižšího výsledku o založení komunistické strany. Myslím, že ta doba je dostatečně vážná pro nás, abychom se zamýšleli, co je skutečně svoboda, co je skutečná demokracie a co znamená také jí opravdu bránit a hájit. Děkuji za trpělivost. Já bych vás chtěl také všechny pozdravit jako současný úřadující velmistr rytířského řádu křižovníků s červenou hvězdou a chtěl bych připomenout, že je to až symbolické, že se scházíme i k tomuto tématu v době nebo v roce, kdy si my jako řád připomeneme 60. výročí od úmrtí velmistra Josefa Vlasáka. Tento velmistr prožil několik státních zřízení, prožil dvě světové války, prožil dva totalitní režimy. On nastupoval v roce 1915 a velmistrem byl až do roku 1958. Když nastupoval, bylo mu 48 let a čekalo ho dalších 43 let. Velice krásného, ale i těžkého období. Jak druhá světová válka, on byl na Zelený čtvrtek 10. dubna 1941 předvolán na gestapo a bylo mu oznámeno, že do 24 hodin musí opustit Prahu. Zelený čtvrtek, Velký pátek, to je den, kdy si církev připomíná Kristovo ukřižování. Velmistr Vlasák tedy, řekl bych doslova, objal ten kříž
a odchází do Brna k Augustinianům, kde vlastně stráví zbytek až do druhé světové války. A v roce na jaře 1945 sem může nastoupit, zase vrátit se, jo, s ostatními křižovníky. Jenomže přichází právě tato doba. A velmistr Vlasák je z tohoto domu, z tohoto místa, kde křižovníci působí od roku 1252, od poloviny 13. století, už po druhé vyhnán a dožívá do těch 91 let, do toho roku 1958, dožívá na faře u svatého Petra na Poříčí. Takže chtěl bych zmínit tuto významnou osobnost Josefa Vlasáka, ale také Josefa Ladislava Syrového. To byl nástupce Josefa Vlasáka a vaše eminence vyznáte, vy si pamatujete Ladislava Syrového. Ten se narodil v roce 1918, takže my si letos připomínáme, letos by měl z té narozeniny, z té výročí od jeho narození. Když jako mladý obsazovalo toto místo, tuto budovu, okupační úřady, tak ještě předtím z osobní korespondence a z kontroly mladičkého kněze Ladislava Syrového byl uznán vinným a odeslán na Pankrác a přes Terezín do Dachau. Něco podobného můžeme číst v životopisu kardinála Berana. U kardinála Berana to bylo 6.6.1942, pokud se nepletu. U Ladislava Syrového o něco později, to bylo v dubnu 1944. Ale u kardinála Berana i Ladislava Syrového to samé. Pankrác, Terezín, Dachau. Do konce války. A říká se a uvádíme v historii, že právě kněz, tenkrát rektor, pozdější arcibiskup a kardinál pražský Josef Beran a křižovnický velmistr, budoucí Ladislav Syrový, obývali jednu pryčnu v Dachau. Oni křižovníci, nebo velmistr křižovníků s pražským arcibiskupem vždycky měli k sobě blízko. Občas to bylo tak blízko, že se to týkalo v jedné osobě, že byl zároveň arcibiskupem a zároveň velmistrem křižovníků. Proč ale zmiňuji Ladislava Syrového? Protože tento velmistr si tyto roky prožil odsouzení. On když se vrátil z Dachau a mohl tady být, zotavil se v klášteře, tak 9.9.1949, už když působí v Karlových Varech, tak je zatčen pro hanobení sovětské vlajky. On totiž na kostele Máří Magdalény měl vyvěsit sovětskou vlajku, on to neudělal. A za to byl odsouzen. A na bory. A 2,5 roku. Ale z této doby nejen Ladislav Syrový, ale pátr Josef Šebesta, křižovník, pochovaný v Žarošicích 10 let. Pátr Bohumír Rákosník 13 let. Pátr Václav Schneider 6 let. A mohli bychom pokračovat dál. Já to nechci zdržovat, jenom jsem chtěl jaksi připomenout, že tento, řekl bych, maličký řád v době velikého jubilea v roce 1933, kdy jsme slavili 700 let od založení našeho řádu, tak v té době bylo 70 křižovníků, 163 slavných profesů a 7 kleriků. V této době bylo křižovníků už jenom kolem 50, ale v tom datumu 1989 už jenom 6 starých křižovníků. A řekl bych díky zázraku svaté Anežky, která zasáhla i v tom 89. roce, a snad zasáhla i do tohoto našeho řádu, můžeme zde být znovu. A můžeme i působit to, k čemu nás volá a povolává. A proto jsem i rád, že symbolicky, řekl bych, v těchto dvou jubilejích, v těchto dvou velkých velmistrů, je i ten dnešní večer. Dnešní večer jakéhosi zamyšlení nad tím, co naši předkové museli prožít, protrpět, a že oni psali historii. Historii láskou,
obětí a řekl bych dokonce i sebeobětováním, a abychom my si dokázali toho nějakým způsobem vážit. Děkuji. Jeho eminence, otče velmistře, dámy a pánové, milí kolegové a kolegyně, vítám vás jménem Centra pro dokumentaci totalitních režimů, který společně s muzeem Karlova mostu pořádá dnešní seminář. Pořádáme ho při příležitosti sice ne kulatého, ale přesto výročí noci, která změnila podobu fungování řeholních řádů, velmi tragické noci z 13. na 14. dubna 1950. Ten seminář bude mít dvě části, vždycky v každé části zazní tři referáty, já vám teďka promítnu, jaká budou témata. Na začátku měl mluvit Pavel Žáček, ale bude mluvit trošku později, poslanecké povinnosti ho zaměstnali, takže přijde v další části. Začneme referátem ředitele centra našeho spolku Petra Rendeka, bývalého kolegy z Ústavu pro studium totalitních režimů, který se bude zabývat dislokací pracovišť první správy v budově Křižovnického kláštera 1961 až 1977. A myslím si, že vhodně uvede ty další témata, která jsou příspěvkami k dějinám komunistické rozvědky. Jsou to příspěvky, které tak volně navazují podle toho, kdo co dělá samozřejmě, ale myslím si, že přece jenom alespoň částečně naznačí možnosti bádání nad dějinami tady té tajné služby komunistického režimu. Takže poprosil bych Petra Rendeka, aby se ujal slova. Děkuji. Dámy a pánové, děkuji za pozvání jménem Centra pro dokumentaci totalitních režimů. Já jsem si vybral takovou menší tému a možná bude i zajímavá, kde v své stručnosti budu mluvit o tom, kde v kterých prostorách kláštera, které pracoviště bývalé první správy Sboru národní bezpečnosti působilo. Já jsem se při přípravě opíral o informace, o které jsem požádal právě bývalé pracovníky první správy, ať mi teda pomůžou, a bylo mi vyhověno a doufám, že ty informace budou zajímat i vás tak, jak zajímají mě. Československá rozvědka v budově kláštera sídlila v letech 1961 až do roku 1976 až 77, kdy byla přestěhována do nově vybudovaného sídla na dnešní Střelniční ulici. Ale předtím také působila v různých objektech v Praze. Od roku 1948 sídlila v několika objektech. Nejprve přesídlila do objektu bývalé čínské ambasády a operativní sektor byl umístěn v tajném objektu na Národní třídě v Paláci Dunaj. Od února 1949 sídlila v budově znárodněné vývozní a dovozní firmy Centrokomise pod krytím jejího technického oddělení ve Vodičkově ulici číslo 39. Operativci do budovy s krycím názvem Chaloupka vstupovali z pasáže, která ústila do Františkánské zahrady. Na této adrese nevýhodně situované a hrozící možnou dekonspirací rozvědka působila ještě v říjnu 1949. V roce 1953 již rozvědka sídlila v bývalé Masarykově koleji v Sadové ulici v Praze Dejvicích. Odtud se potom v roce 1960 přestěhovala do budovy Křižovnického kláštera zde. Kromě budovy u křižovníků víceméně působila i v dalších budovách v těsné blízkosti, a to na malé straně u kapucínu a v takzvané malé budově. Tak já bych přešel teď, nám to neukazuje správně, tak zkusíme to prezentovat na tomhletom náčrtku. Já jsem získal tenhle ten náčrtek od Petra a přímo z muzea Kampy. Jde o nějaký starší náčrtek, ale pokoušeli jsme se teda
zrekonstruovat, kde co sídlilo. Takže začneme v přízemí. Klášterní komplex, nahoře je řeka Vltava, kterou tady není vidět, je bylo vidět na tom předešlém obrázku, takže bohužel tady to nestahlo správně. No, takže když se díváme, spodní část je Křižovnická ulice, vpravá část je Platnerská ulice a tady je kostel v levé části a pak jde cesta na Karlův most. Takže takhle je to situováno. Takže přízemí a další patra v pravé části, která dnes je, myslím, tuším, dívčenská škola, tak složila jako byty pro příslušníky kádrové, příslušníky první správy. Vchod do objektu byl právě v té Platnerské ulici uprostřed. Byl to samozřejmě i vjezd pro automobily. Tak. Není to tam. Jo, tak to je. Tady máme vjezd do objektu. V přízemí hned od vjezdu byla vrátnice a strážná služba. To byla v tom červeném objektu. Další objekty, které jsou tady rudě vyznačeny, patřily hospodářskému odboru a ekonomickému odboru. Levá část přízemí sloužila jako garáže. Nevím, jestli má smysl popsat, co ty jednotlivé jako útvary dělaly, ale ve stručnosti se teda pokusím. Takže ten ekonomický odbor vypracoval návrhy plánu materiálního a finančního zabezpečení první správy, vedl stanovené operativně technické účetní evidence, prováděl účetní službu a pokladní činnost, odpovídal za materiální a finanční zabezpečení úkolu první správy. Zpracovával rozbory hospodáření s finančními a hmotnými prostředky první správy, zajišťoval údržbu a opravu nemovitostí přidělených k užívání první správy a tak dále. Tak v přízemí, kromě těchto ekonomických a bytů, se nacházelo i odbor operativní mechanické evidence první správy. Ten byl dislokován v přízemí a v prvním patře. A ten odbor byl velice důležitý pro činnost samotné rozvědky, protože byl odpovědný za úsek operativní evidence, registrace a archivu. Zajišťoval, řídil a kontroloval způsob provádění registrační, evidenční, svazkové a archivní agendy. V souvislosti se zaváděním výpočetní techniky realizoval převod těchto evidencí do počítačové podoby a budoval informační systémy československé rozvědky. V roce 1967 se započalo s budováním informačního systému jako jednoho ze subsystémů rezortního integrovaného informačního systému s možností využití informací subsystémů jiných složek Federálního ministerstva vnitra. Odbor připravoval agendy pro automatizované zpracování na výpočetní technice. Jednotlivé projekty ve stručnosti můžu zmínit projekt P24. Jednalo se o hodnocení informační činnosti po linii politického zpravodajství. Projekt P31 byla budován od roku 1969 a týkal se amerických zahraničních služeb. Projekt P38 jednalo se o kádrovou evidenci pracovníků Federálního ministerstva zahraničních věcí. Tento projekt sloužil na plné přikrytí pracovníků rozvědky v legalizaci na Federálním ministerstvu zahraničních věcí. Asi ten nejvýznamnější projekt byl P43, jednalo se o evidenci zájmových osob. Začala se budovat v roce 1966. Později sjednocená evidence zájmových osob. Tak se budu plynule teď přesouvat do prvního patra a kromě bytů a v prvním patře odboru archivu a mechanické evidence se v téhleté části modré označen nacházel kádrový odbor. Kádrový odbor zabezpečoval v duchu usnesení předsednictva ústředního výboru komunistické strany kádrové a personální
práci ve spolupráci se služobními a stranickými orgány na první správě a podle požadavků nadřízených součástí kádrovou politiku pro potřebu rozvědky. Realizoval a uplatňoval požadavky zákona číslo 100 z roku 1970 o služebním poměru příslušníků Sboru národní bezpečnosti a z něho vyplývajících prováděcích nařízení, jakož i dalších služebních předpisů, rozkazů a nařízení náčelníků. Dbal na zvyšování úrovně, prováděný kádrové práce, vytvářel a realizoval ucelený systém výběru, přípravy a rozmisťování kádru. Prosazoval větší perspektivnost v kádrové práci, vytvářel kádrové rezervy a s náčelníky se spolupodílel na důsledném hodnocení lidí podle stanovených kritérií. Tady v rohu v prvním patře byla jedna část byt nebo prostě místnost, kde byl lékař první správy. Až do roku 1981 první správa neměla vlastní zdravotní útvar, až v roku 1981 na Střelniční pak vzniká větší zdravotnický útvar, ale v budově zde v kláštere právě ta na rohu v prvním patře měl sloužit důstojník nebo lékař pro pracovníky, kádrové pracovníky první správy. Tak a teď v prvním patře, kromě těchto útvarů, v části, kterou teď vidíte vedle kaple, sídlilo vedení náčelník správy a zástupci náčelníka, včetně sekretariátu. Ta část zde měla patřit sekretariátu a tyhle ty části měly být pracovištěmi vedení. Náčelník a zástupci náčelníka první správy. Zde v kapli, podle informací, které mám, probíhaly porady vedení první správy. Tak, druhé patro nemám schému, ale použil jsem tu schému z prvního patra a předpokládám, že bude asi přibližně stejná. V té levé části kláštera, které se teď vlastně nacházíme v suterénu, bylo v druhém patře politický odbor germánský, neboli druhý odbor, německý odbor, který byl už operativní součástí a zde sídlil náčelník a jednotlivé oddělení daného útvaru. K němu jenom pár informací ve stručnosti. Po první zprávu ministerstva vnitra měl prvorady význam proniknutí do výzvědných a kontrarozvědných orgánů Rakouska a západního Německa, jakož i do výzvědných orgánů USA, Anglie a Francie, které se nacházejí na území Rakouska a západného Německa. Jelikož jsou dvěma hlavními základními pro vysílání buržoázních rozvědek do Československa a jiných lidově demokratických zemí. Tohle byl citát z plánu činnosti první zprávy ministerstva vnitra z konce 50. let. Těžiště spočívalo v rozvědné činnosti na teritoriu Spolkové republiky Německo. V zahraničí tenhle ten útvar operoval z rezidentur Bonn, Frankfurt nad Mohanem, západní Berlin, Vídeň, Haag a zajišťoval kooperaci k problematice Spolkové republiky Německa s rezidenturami dalších odborů politické rozvědky. V Československu organizoval a prováděl rozpracování zájmových osob a vízových cizinců v úzké spolupráci s druhou správou federálního ministerstva vnitra, což byla československá kontrarozvědka. Koncem v té první polovině 60. let zde jenom zmíním, že její nejvýznamnější agent byl agent krycím jménem Anna Alfred Frenzel, který působil v Německu, kterého rozvědka získala v roce 1964, byl v Německu zatčen, později byl vyměněn ve výměně mezi Východem a Západem a Alfred Frenzel zde působil až do roku 1969 a on pak přinesl, když se setkával s těmi příslušníkem a první zprávy, byla na návštěvě zde v budově, přinesl jim dárek na druhý odbor, který visel někde u náčelníka nebo v místnosti zasedací v tom německém odboru a to byl obraz Panny Marie s dítětem.
Ono to tam nějakou dobu visel ten obraz, pak se to nelíbilo příslušníkům nebo pracovníkům útvaru z komunistické strany, tak byl odstraněn. Takže to je druhé patro. Dále v druhém patru to nad vedením rozvědky sídlil právě ten celoútvarový výbor komunistické strany Československa v té rudé části. A vedle něj sídlil i poradce KGB. Měl přímo nad vedením v druhém patře měl sídlo. Ta část vpravo, která byla v prvním patře kádrový odbor, tak v druhém patře se mělo jednat o informační odbor první zprávy. Ten odbor byl velice důležitý v organizační struktuře, patřil k jedním z největších. V rámci svých kompetencí zpracovoval po příslušné úpravě a utajení zdroje zpravodajské podklady operativních odborů z oblasti zahraničně politické, z problematiky psychologické války a ideodiverze, emigrace a nepřátelských speciálních služeb pro vedoucí stranické a státní činitele a pro vedení Federálního ministerstva vnitra a KGB. Tyto podklady analyzoval a hodnotil. K nejdůležitějším mezinárodním událostem zpracoval souhrnné informační zprávy pro buletin ministerstva vnitra nebo první zprávy. Pro sekretariát ústředního výboru KSČ jednou týdně expedoval zprávy, které obsahovaly souhrnně aktuální problémy, případně s návrhem na opatření. Jako nástroj náčelníka první zprávy zpracovával podklady pro kontrolu zpravodajské produkce operativních odborů, podklady k vytyčování zpravodajských úkolů a v rámci schváleného zpravodajského zaměření po konzultacích s KGB předával podklady operativním odborům pro příslušné úkolování. Odbor vedl dokumentaci ze zahraničního tisku a jiných pramenů, dokumentaci k vybraným osobám a sledovaným tematickým okruhům. Odbor zpětně hodnotil kvalitu a využitelnost získaných informací, zpětně vyhodnocování rovněž prováděla KGB v Moskvě. Každá informace byla hodnocena na stupnici 1 až 6. Jednička byla velmi cenná informace, 6 se jednalo o dezinformaci nebo legálně známý poznatek. Součástí odboru byla i knihovna první zprávy. Ta knihovna měla být někde v tyhleté části v druhém patře. Tak, ten poslední útvar, myslím, který byl pak v druhém patře nad odborem operativní mechanických evidencí, byla analytika. Ta fungovala krátce v 60. letech, 70. letech, pak byla sloučena, tuším, s infoodborem. Pavle. Tak, děkuji vám za pozornost. Tolik z mé strany. Tak já bych poprosil Pavla Žáčka, aby přišel a ujel se slova. Měl začínat, trošku jsme to převrátili. Měl samozřejmě mluvit nejdříve o první zprávě a o úkolech a tak dále. A teprve potom se podívat na... Já tě hnedka pustím na ty jednotlivé dislokace nebo místa, kde byly, tak to trošku teďka otočíme, takže máš slovo, Pavle, můžeš stát nebo mluvit, jak chceš. Já jsem teďka seděl, jsem přišel z Poslanecké sněmovny a když teda nebudu konkrétní, ale sam člověk slyší některé ty nepravdy teďka o srpnové okupaci, jak a že odbočuju, ale patří to k věci, budu začínat srpnem 68. Když slyším, jak komunisté jsou schopni prezentovat okupaci Československa, že jsme měli snížený, musím to říct, jo. My si říkáme kolega, tak odpuste mi to, kolega Vojtěch Filip, měli jsme snížený pocit suverenity, že jsme tu museli mít na našem území cizí vojáky. Toto je formulace, kdy teda se zakryje to, co se standardně řekne, je u nás akceptováno, historicky jsme prostě byli okupováni. A mimochodem byla okupována i tato budova a já bych tím začal. Já jsem si vybral jako téma, možná jakým mým zvykem, tak trošku budu směřovat jinam, ale vybral jsem si název Genius Loci komunistické rozvědky nebo první zprávy. A myslím si, že to místo má samozřejmě i v souvislosti teda s tím komunistickým marxismem, leninismem a těmi nástroji, které v těchto prostorách
byly používány, jaksi několik zajímavých momentů. Když půjdeme jenom po místech po Praze, kde byla vlastně rozvědka rozmístěna, tak první její umístění historické 45-46, kdy ta rozvědka měla 20 osob, byla v budově ministerstva vnitra na Letné. To ještě bychom brali, je to součást prostě toho správního světského, řekl bych, aparátu. Pak se... Já se moc omlouvám, že ti skáču do řeči, my jsme se neviděli, protože jsi přišel pozdě, je domluveno, že potom půjdeme do té kaple, o které jsme spolu mluvili, tak si to nech na tu kaple jenom tu část, jo? Nebo můžeš něco říct jako nějaký lákadlo? Já to řeknu dvakrát. Jo, dobře. Tak zase jo. Já. Dobře. Do té kaple samozřejmě půjdeme, to je ten původní kostel, který tady stál, ano. A nad ním teď se styčí ten kostel, který vidíte. Nicméně, pozor, je to staveniště, já jsem velice rád, že se nám podařilo to provizorně osvětlit, že se tam můžeme, ale je to staveniště, jdeme tam na vlastní nebezpečí. Ale jsem velice rád, že se na ten prostor budete moct podívat. Nicméně asi na projev nebo na nějaké slovo tam nebude. Ne, to bude nějak jenom krátce. Radši by, kdyby to zaznělo dobře. Tady a tam bychom si tak... Řeknu tady i tam, my jsme to... Protože tam je, myslím, protnutí toho místa s tím marxismem, leninismem, který byl, s tím bolševismem, který byl v těch příslušnicích ukryt. A řeknu proč. Druhé místo byla vlastně Vodičková ulice, zase kousek nedaleko od sakrální stavby. Tímž to nepropojuju, ale dojdu k té logice. Pak se vlastně rozvědka stěhovala do prostoru, které byly říkáno kolej, což byl ten objekt, který měla vlastně hlavní správa kontrarozvědky do konce roku 89. Hlavní správa vojenské kontrarozvědky, tam byly i ten operativní archiv, to znamená kousek od Kulaťáku, kousek od Vítězného náměstí, tehdy VŘSR, čili jeden církevní objekt, z toho se posléze rozvědka stěhovala sem. A já nevím, jestli zde padly ty termíny přesně, myslím, že ta výstavba byla zahájena ve druhé polovině 60. let a dokončena byla v první polovině 70. let a potom velkém provalu roku 68, kterým zakončím to vstupní expoze, tak vlastně se stěhovala do budovy, která byla v Kobylisích a která dneska ráno jsme se bezpečnostní budeme přesvědčili, že stále stojí, i když už teda splňuje standardy na to a slouží účelu, nebo je aspoň směrována jinam, než byla směrována před rokem 89. Ale proč se to propojuji? Je nutné zmínit právě srpen 68, kdy nastalo vlastně velké zmatení i uvnitř bezpečnostních struktur. Část příslušníků, včetně příslušníků rozvědky a zvedení rozvědky, bylo informováno o tom, že se děje něco zvláštního, že teda Sověti se rozhodli Československo okupovat a těm ústředním agentům v rámci bezpečnostního aparátu, stejně jako v politickém aparátu a ve státním aparátu, byl dán pokyn, aby připravili a zabezpečili ty objekty tak, aby bylo možné okamžitě použít pro okupaci, aby ty kapacity personální byly využity, že třeba příslušníci státní bezpečnosti bartolomějské doprovázeli ty sovětské kolony po místech po Praze a aby prostě ten aparát byl paralyzován a plně sloužil, přihlásil se k té okupační moci. Což, jak víme, z důvodu politického rozhodnutí a nejednotnosti v tom nejvyšším stranickém vedení k tomu nedošlo a vlastně ta informace byla přenesena do toho státně stranického aparátu, včetně aparátu státní bezpečnosti i rozvědky. A tam díky tomu, že vlastně určitý názorový rozkol již vrcholil během toho procesu Pražského hrabu od ledna 1968 a vyvrcholil právě v tom srpnu 68, tak na dvou místech došlo tomu rozkolu až tolik, že se vlastně mezi sebou příslušníci zatýkali. Jedno místo bylo v Bartolomějské ulici, kde byli zatýkáni mladí příslušníci, příbuzenci Pražského hrabu ze správy státní bezpečnosti Praha a druhé místo bylo zde. Byl vytvořen takzvaný černý seznam, který známe jenom v opisu z doby po roce, nebo jeho rekonstrukce z doby po roce 89, kdy byli soustředěni zejména příslušníci vybraní z politické rozvědky, tuším, že i z vědecko-technické rozvědky a právě ti, když byla vlastně okupace, že jo, nad Prahou přistávali Ilyušiny s invazními vojsky, když byl v rámci toho aparátu bezpečnostního vyslán signál teda nějaké dostupnosti, že vlastně ty příslušníci byli připraveni a vycvičení, že mají okamžitě se dostavit do těch svých, na ty své pracoviště, tak se dostavili sem a právě ti vybraní selektivně byli u vchodu zatýkáni pod samopaly s těmi svými kolegy z jiných odborů, z nelegálky, z dalších pracovišť, dokonce i pracovišť mimo tuto budovu, tak byli odváděni do té kaple.
A to se dělo vlastně od brzkých raných hodin 21.07.68 do dopoledních hodin 19.68, kdy se předpolednem situace pro okupanty a ty zrádce v rámci státního aparátu a politického aparátu a státní bezpečnosti výrazně zkomplikovala. Víme, že to nefungovalo a že vlastně lidé Češi a Slováci na ulicích velmi výrazně podpořili ten odpor. A tady bylo dáváno těmi kolegy najevo, že přijde v odpoledne proces, že prostě ten proces bude velmi krátký, že prostě to bude je stát život, nebo oni se to možná odvozovali od těch zkušeností z Maďarska a z dalších takovýchto personálních aktivit v krizových situacích, které Sověti byli schopni dělat po roce 1917. A vlastně někteří z těch lidí, kteří byli mezi těmi vybranými, já nevím, asi 27 nebo kolika příslušníky, tak řekli, že měli právě v té kapli, kde se konaly ty porady náčelníka zprávy a vedení, myslím, že tam byly před těmi stranické schůze, takže měli jakýsi duchovní zážitek, kdy čekali na to, že ty jejich kolegové je popraví, že zasedne, stejně jako co slibovali císařové a těm soudruhům ze správy státní bezpečnosti Bartolomějské, tak vlastně čekali na ten soud, který prostě přijde potom po té vítězné okupaci, neměli informace, byli odříznuti, nevěděli, že v éteru probíhá prostě sice ne úplná výzva k odporu, ale výzva k jakési klidné reakci na tu okupaci a oni posledně byli v odpoledních hodinách propuštěni, až na vlastně zástupce náčelníka zprávy, asi nebo dva, tři lidi z vedení, s kterými posledně bylo jednáno, když se posledně skrývali, velení rozvědky převzal náčelník té nelegální části, který byl ten nejkovanější komunista. Čili tady vlastně došlo k určitému, řekl bych, naplnění i mezi těmi bolševickými kádry, kteří byli vybíráni, kteří proti svěrně složili Sovětskému svazu. Za Pražského hora ovšem projevili svůj vlastní názor a byli dáni na nějaký černý seznam těmi svými kolegy, s kterými spolupracovali s tou okupační moci a skončili v té kapli a tam čekali na něco, co tam nepřišlo, čekali na nějaký rychlý rozsudek a proces. Nicméně evidentně zpytovali svědomí, evidentně se snažili jaksi se vyrovnat sami se sebou a mysleli si, že teda přijde nevyhnutelné a nakonec teda oni se dostali ven. Myslím si, jestli se nepletu, byl mezi nimi nějaký defektor, čili to asi pomohlo k té jejich změně a odchodu i do zahraničí. Teďka přeskočím Atlantický oceán. Já jsem navštívil, dělal jsem rozhovor s jedním těch defektorů právě z roku 68, tím asi ústředním Ladislavem Bittmanem, který byl jednak spolutvůrcem toho odboru aktivních opatření a dezinformací, o kterém tady byla řeč, sídlil v této budově a jednak byl teda na rezidentuře ve Vídni a právě ten srpen 68 pro ně byl ten poslední moment a rozhodl se odejít, běhnout, teda řečeno terminologii komunistické Československa, stát se defektorem, domluvil se s Američany, čekal v nějakém hotelu se psem a s manželkou v Bavorsku za své peníze, teda na to, než americký prezident rozhodne, že ho přijmou, Američané pak ho přijmuli, on odletěl. No a on má úplně zvláštní reflexy vlastně toho svého působení v této budově. On je to osoba a když jsem se s ním opakovaně setkal, tak jsem měl pocit, že je možné se z té minulosti jakoby léčit, že je možné se z ní dostat. Ovšem za předpokladu, že člověk žije několik desítek let na demokratické zemi typu Spojené státy a on ještě vlastně osobně se z toho dostával tím způsobem, že on maluje. A maluje Prahu. Většinou je to, nebo mnohdy je to pohled tady přes Vltavu právě na tuto budovu. A pak maluje rybáře v tom svém pobřežním městečku, kde teda dneska sídlí na pobřeží Atlantiku a tam maluje normálně rybáře, ryby, lidi, osoby, ale když maluje Prahu, tak tam není žádná osoba. Čili podle mě názor takový nějaká podvědomá jaksi reakce, že on sice směřuje k této budově, které prožil věci, které se možná styděl, nevím, ale každopádně se z toho vymalovává tak, že teda maluje budovy, maluje Karlův most, maluje tady všechno, jako Prahu, jaký má rád, ale nemaluje žádnou osobu. Čili to si myslím, že je teda na úvod tom geniu loci tohoto místa. Já jsem chtěl mluvit, přejít tak jako nenápadně k něčemu, co ukazuje specifičnost rozvědky, a komunistické rozvědky, první zprávy, a co na druhou stranu to ukazuje v konfrontaci s limity tohoto velmi zvláštního útvaru.
Vidíme z toho státní bezpečnost jako součást specifická, velmi zvláštní, určitě podle jiných pravidel fungující součást státní bezpečnosti zaměřená do zahraničí, nicméně velmi jaksi mohutně využívající efektivity a činnosti státní bezpečnosti na domácím území a myslím si, že to lze od začátku 50. let počítat až do roku 89. Nicméně je to státní bezpečnost. My vnímáme státní bezpečnost jednotlivé útvary jako už ten název tomu napovídá jako útvar státu, jakože to je státní, to je prostě podřízené ministerstvo vnitra, že to je něco, co je to dneska, to znamená státní instituce, byť se zvláštním posláním. Nicméně spousta parametrů a i ty, co tady byly řečeny, vys napojení kádrového odboru na UVKSČ, vyplývá, že to byla spíše stranická spravodajská služba, že to bylo spíše něco, co vycházelo z ideologie, jí plnilo a můžeme to podpořit mimo jiné tím, že ty výstupy například vládě byly minimální. Téměř nulové. Většina těch problémů, včetně vysílání příslušníků do zahraničí, byla řešena na úrovni UVKSČ, rezidenti o nich musel rozhodovat generální tajemník UVKSČ a podobně. Čili tady je nutno říct si jednu věc, že v době, kdy komunistická strana neměla moc, nebo neměla plnou moc, jako před únorem 48, ale i za první republiky, tak si vybudovala ilegální spravodajský aparát, včetně toho rozvědného, a když teda moc získala, tak vlastně ten svůj stranický spravodajský aparát transformovala do toho, co byl sice formálně státem, stát jakoby to vyplácel, nicméně podle pravidel a podle zadání, které dávala komunistická strana. Zvláštnost toho postavení samozřejmě kontrarozvědné útvary, které pracují na domácím území, vycházely úplně jiných parametrů. Tady byla státní bezpečnost konfrontovaná v mnoha směrech s tou specifičností působení v zahraničí. Samozřejmě je to konspirace mnohem větší, jak na domácím území, tak na cizím území, než u té kontrarozvědky. Rozhodně to nebylo nějaké jaksi přehnané nebo vůbec násilí, které byly schopny třeba na začátku 50. let produkovat ty kontrarozvědné a vyšetřovací útvary státní bezpečnosti. Byť z některých těch informací třeba získaných tím násilím samozřejmě rozvědka standardně využívala. Myslím si, že ten obrovský bonus, který v demokratických státech neexistuje, bylo právě maximální využití informační produkce, personální produkce, verbování agentů, technických úkonů z celé státní bezpečnosti z celého Československa. Až se podařilo v polovině 50. let vlastně dotvořit ten aparát rozvědný až tak, že na každém kraji byl vytvořen oddělení, posledně odbor, za normalice to známe jako oblastní odbory, které vlastně měly za úkol pracovat v tom regionu toho kraje a spolupracovat s těmi kontrarozvědnými útvary a vlastně typovat mezi nimi osoby, operace, které by byly využitelné do zahraničí. A vlastně byla povinnost těch krajských útvarů pomáhat, byla povinnost typovat osoby do Německa, německy mluvící země, anglosaský svět, dokonce až Čína a další problematiky. Dneska, když máme zpravodajské služby, kde je jasně vymezeno, jestli působí na domácím území nebo působí do zahraničí, tak vlastně takto masově tato spolupráce a využívání něčeho prostě nejde. U nás v demokratickém režimu ty služby jsou odděleny, fungují podle jiných pravidel, když to státní bezpečnost ten účel měla jiný a vlastně ta rozvědka jako vrchol té mocenské pyramidy byla, mohla využívat i činnost těch příslušníků z těch konkrétních regionů. Náročnost výběru lidí. Myslím si, že stejně jako ostatní útvary státní bezpečnosti platilo, že musí být prověření do pátého kolena, že by to měly být, jak se dělal kolenický původ. Já tady možná některá čísla na konci řeknu, jak se to dařilo. Museli být stranicky prověření, museli to být povětšinou stranici. Nicméně samozřejmě, když na konci 40. let a na začátku 50. let, když byly vyčištěny bezpečnostní složky, už i od těch lidí, kteří tam byli komunistickou stranou v podstatě, nebo jejich kádrováky přijaty po roce 45, tak nastal příliv lidových milicionářů a příliv opravdu dělnických kádrů tady z ČKD a z fabrik do bezpečnostních složek, protože prostě strana jim věřila. Nicméně tyto osoby až na nějaké výjimky prostě neměly kapacitu, neměly jazykové vybavení, neměly prostě schopnosti tuto velmi zvláštní práci dělat.
Další přišla další garnitura, začínající v letech 53-54, čili při té velké reorganizaci, která vytvořila ten systém první správy podle sovětského vzoru, a který byl vlastně veden kontinuálně až do roku 1989, nebo do začátku roku 1990. A tam zase ta komunistická moc neuměla, než udělat, vlastně vybírat intelektuály, ale studenty, dokonce náborovat celé ročníky vysokých škol. A tam byl zakopaný pes, protože tam ti lidé měli jinou mentalitu, ti lidé sice na začátku byli také pravověrně věřící komunisté, nicméně přece jenom ta přidaná hodnota té školy jim prostě v mozku ponechala nějaký prostor pro nějaké svobodné rozhodování, a v jejich řadách najdeme právě ty osoby, které se potom přihlásily k tomu pražskému jaru, a v těch řadách taky najdeme ty defektory, kteří po roce 68 unikli do západního světa a vlastně podali svědectví, ať už ve Velké Británii zejména, nebo v Německu, nebo ve Spolkové republice Německo, a nebo v Spojených státech, o tom, jak je nebezpečná satelitní československá rozvědka. Čili konspirace, specifická organizace. Zase formálně se ty odbory jmenovaly Janem, první odbor, americký, druhý odbor a tak dále, stejně jako na té kontrazvědce, ale zde přece jenom ta náplň byla daná buď geograficky, nebo tou linií, která působila zahraničí. Postavení, specifické postavení rozvědky je třeba dáno tím, že měli samostatný operativní archiv. Že vlastně předávání informací podléhalo nějakým pravidlům, ale třeba i předávání svazkové agendy. Směrem do té rozvědky to bylo poměrně otevřené, tam mohlo předávat kdekdo, když se to rozvědka vyžádala, to znamená, že musela o té osobě, musela o té operaci vědět, a když to mělo jít opačným gardu, tak to bylo složitější, když se to týkalo cizinců, tak to bylo velmi, velmi omezené. Zajímavost, která je taky signifikantní pro ten vztah komunistické strany a této velmi specifické části zpravodajského aparátu. Rozvědka byla nejblíže sovětské rozvědce KGB, nebo těm poradcům, ale i faktické operativní činnosti té velké sestry. Ta naše malá sestra byla spjata pouty mnohem silnějšími než kontrazvědné útvary. Proč? Protože jednak byly strategicky i takticky vlastně ty kapacity zahraniční rezidentury využívány sovětskou rozvědkou, celé pokrytě od počátku, byly využívány výsledky jejich práce, byly případně koordinovány, a pak také byl zde poměrně rozsáhlý, když to v čase měnilo, ten aparát těch tzv. Poradců, které byly na úrovni odboru zástupce náčelníka zprávy, náčelníka zprávy, čili žádná důležitá informace nemohla tomu sovětskému aparátu uniknout. V reálném čase byly ty informace překládány tomu předávání toho druhého patra, a v reálném čase ty nejdůležitější výstupy šly samozřejmě do Moskvy, do centrály sovětské rozvědky. A zde nastává velmi zvláštní fenomén podřízenosti a stranické podřízenosti a pak služební podřízenosti. Byla zde hranice, jinými slovy, byla zde hranice mezi tím, co bylo možno sdělit komunistické straně, byť v aparátu generální tajemníka, byť v aparátu UVKSČ, a co bylo možno sdělit KGB. A z těch materiálů, co známe, předpokládám, že by i pamětníci to potvrdili, tak KGB měla mnohem větší penzum informací, operativních, jdoucích do podrobností, než ty obecné informace, a jenom někdy nějaké podrobnější, které byly směřovány ke KSČ. Prostě tady striktně i ti příslušníci uvnitř sebe museli rozlišovat, jestli jsou na poradě, která je operativního charakteru, nebo jestli je stranického charakteru. Prostě před těmi představiteli strany, kteří měli kontrolovat, pro které oni dělali, tak se přesto museli ovládat a nemohli jim říct všechno. Čili domnívám se, že je možné říci, že z boku i z nadhledu sovětští poradci, sovětský aparát zpravodajský věděl více, než kolik věděla ta strana. Také pak, když máme ty krizové situace, tak samozřejmě straničtí představitelé se té státní bezpečnosti všechny rozvědky báli. To si myslím, že se projevilo nejenom v roce 1968, ale zejména. Smrt.
pomalu ukončit. Jo, tak já to nějak to přeskočím, teda školení personálu, celé ročníky a byly vytvářeny vlastně garnitury, s kterými se ti poradci mohli scházet. Já teda řeknu několik údajů. Samozřejmě rozvědka narážela na limity v počtech lidí, ne každý příslušník Sboru národní bezpečnosti byl schopný pracovat v operativě. Tady máme údaje, já nevím, třeba 60,7% příslušníků, co 69 byla v operativě, v roce 70 na 56,7, to znamená pokles, když byly ty čistky. V těch nominálních číslech to znamenalo 695 kádrových příslušníků. V roce 79 například to bylo 789 příslušníků z celého počtu asi 1422 příslušníků rozvědky. Pro porovnání administrativa 70 bylo 70 příslušníků a příslušnic, 73 138, v roce 1979 97. Zase můžeme se bavit, kolik procent bylo v zahraničí, kolik bylo v centrále, kolik bylo na krajích. Co je zajímavé, zase ty limity, 80% dělnický původ v roce 1971, z toho 11% úřednické rodiny, 5,7% jenom rolnického původu, dokonce 2,2% živnostenského. A teď je tady hodnoceno to, o čem se bavíme, hlavně ta organizovanost, to znamená členství v KSČ, velmi vysoká, v roce 71, čili už po těch prověrkách a po tom prvním vyhazování těch příslušníků po té krizové situaci 68 bylo členů v tom aparátu rozvědky 92,5%. V SSM bylo 65 příslušníků a velký výkřičník byl u toho, že 32 příslušníků rozvědky nebylo organizováno vůbec. Za těch 10 let zde máme již počty, že ta proorganizovanost byla 94, čili o 2% vyšší, neorganizovaných byl snad jenom jeden. Takže je vidět, že v ruku v ruce jakoby té profesionalitě, někdy větší, někdy nižší, šlo to, že si hlavně hlídali, zda teda jsou prověření, zda absolvovali politické školy a kurzy. V roce 71 vysokoškoláků například bylo jenom 206 z celého toho velkého aparátu, což bylo 18,1%. V těch s žádným nižším základním vzdělání, to bylo 13 příslušníků. Zajímavé je jazykové vzdělání. Tady si myslím, že to je takový kruciální moment, když máte v čele rozvědky, když jsme dělali s Honzou Kolosem a dalšími ten slovník náčelníků loni, tak vlastně překvapující, že v čele rozvědky stály i osoby, které prostě neuměly žádný jazyk. Jo, takže zase byly dosazeny stranickým aparátem, byly to představitelé kontrazvědky, které nepotřebovali, takže třeba jeden jazyk první kategorie 149 příslušníků, nebo druhý stupeň 283, dva jazyky prvního a druhého stupně 5, respektive 82 příslušníků, více než dva jazyky 74, více než 27, čili je to sice berná mince, je to sice samozřejmě nezbytný předpoklad působení v zahraničí. Na stranu druhou ten aparát nevyhledával jaksi profesionály, nevyhledával osoby, které byly jazykově vybaveni, paradoxně, byť je potřeboval, měl jich tam málo a stejně mezi nimi byl schopen rok 68 udělat čistky. Vysoká škola politická jenom 4, kurzy vysoké školy politické 9 lidí, VUML 136, to bylo jednodušší, to se prošlo po večerech. No a pak politické školy, vysokoškolské vzdělání v roce 79 bylo 740 příslušníků, 440 příslušníků, to je asi 30%, vysoké vojenské školy 23 příslušníků a civilních absolventů bylo 380. Těch údajů je zajímavých velká řada, které podle mého názoru některé ta dogmata, některé to tvrzení i pamětníků trošku staví na hlavu. My jsme je zveřejnili vlastně na začátku při vzniku ústavu prostě totálních režimů, čili jsou k dispozici a je možné klást otázky, je možné vlastně hodnotit svým způsobem i kvalifikovanost a kvalitu tohoto aparátu. Na jednu stranu, na základě této jakési takové sondy do té kvalitativní pohledu, do té statistiky, bych je nepřeceňoval, na stranu druhou nepodceňoval, protože zde již byl zmíněn ten agent ANA, najdeme vlastně jako špičkové agenty,
kteří byli v různých západních institucích a které přinášeli za předpokladu, že teda ta protistrana je nepodstrčila, neřídila, tady probíhala řada her, jejíž konce nemůžeme dohlídnout, my dohlídneme do určitého procenta těch her, které známe tady díky tomu, že se náš archiv otevřel, včetně teda archiv plní zprávy, nemáme ty vědomosti o západních zpravodajských službách, ale můžeme říct, že ten aparát a ta efektivita, která se dá těžko změřit, přinášela nějaké výstupy, tak to komunistický režim bral. Jsme ve finále v roce 89, na konci roku 89, té konstelaci, která byla vlastně ani tyto informace nezabránily pádu komunistického režimu. A dnes si můžeme už odstupem času o tom povídat. I mimo jiné to, že jsme vybojovali ten souboj o ty materiály a že jsou dneska odtajněné svalné části. A bude za nějakou dobu, věřím, nějaký seminář, který se bude týkat i té části malinkaté, která ještě odtajněná je, ale odtajňuje se. Děkuji za pozornost. Tak děkuji za referát Pavlu Žáčkovi, omlouvám se mu za popohání, to je nevděčná role moderátora. Poprosil bych Honzu Kalouse, kolegu, který po příspěvku, ve kterém zazněly celkové počty, kolik bylo lidí na rozvědce, se zastaví u portrétu jednoho z nejvýznamnějších funkcionářů komunistické rozvědky, který zastával vedle celé řady jiných funkcí také pozici zástupce náčelníka první zprávy. Je to Bohumír Molnár, krycí jménem Motejlek. Ten jeho život je téměř neuvěřitelný, nebo to, co zažil, všechno, na čem se podílel. Takže myslím si, že díky tomu, že to je člověk, který nastoupil do služeb ministerstva vnitra v roce 49 a skončil v roce 84, tak uvidíte, jak vlastně se vyvíjela ta jeho kariéra a na základě té kariéry můžeme vidět i proměny struktur rozvědky a toho, co vlastně ta rozvědka dělala. Takže máš slovo, Honzo, díky. Vaše eminence, otče Převore, dámy a pánové, hned na úvod musím moderátora opravit, nechtěně opravit, protože Molnár používal leccos jako krycí jméno, ale Motejlek nikdy ne. On původně se jmenoval Motejlek a od roku 58 se nechal přejmenovat na Molnár. Proč zrovna Motejlek Molnár jako volba témat? Je to mimořádně zajímavá osobnost, svým způsobem typická pro období, když se pohyboval v československé rozvědce a kdy podobných příslušníků a podobných osudů jistě bychom našli jak na těch vyšších postech tehdejší státní bezpečnosti, tak i na těch nižších celou řadu. Byl to člověk, který by se za normálních okolností, troufám si říci, při uplatnění kritérií, které platily třeba v období první republiky pro službu v bezpečnostním aparátu do podobného stavu, do podobného zaměstnání nikdy nemohl dostat. On totiž byl vyučeným, nebo respektive pokoušel se být vyučeným pekařem, ale nedostal výuční list, a tak jako původní povolání uváděl šofér. To je trošku asi lepší kvalifikace, než napsat řidič. Možná to působilo jako vznosněji, ale faktem je, že celá řada věcí z jeho života byla trochu jinak, než on sám později uváděl. Tak například tvrdil, že nikdy, respektive celý život, byl nevěřící. Nicméně je jasně prokázáno, že až do páté třídy chodil do náboženství, navštěvoval náboženství v jednotě českobratrské. On jako rodák z Pardubicka k tomu nesporně byl veden rodiči. Inklinoval už od svých mladých let k levicovým názorům, tam je samozřejmě zjevný vliv jeho otce, který byl levicově smýšlející, ale také nepochybně asi trpká zkušenost z období 30. let a z doby okupace, kdy tedy pracoval v těch dělnických profesích. Ať už jako šofér, tedy řidič, nebo později jako dělník v různých výpomocných pracích. Byl totálně nasazen,
Vrátil se ale po vlastní ose, nečekal tedy na repatriaci z Německa a došel do západních Čech a tam se jaksi podílel na aktivitě, kterou nazýval čištění pohraničního prostoru. Po válce se tedy vrátil do dělnické profese, vstoupil do komunistické strany už v červnu 1945, absolvoval základní vojenskou službu a v červnu 1949 si podal žádost o přijetí do služeb státní bezpečnosti. Tak jako řada podobně smýšlejících lidí, našli bychom i v této době celou řadu. V listopadu 49 byl tedy přijat, kádrově zařazen do části pohraniční stráže a následovaly takzvané nástupní školy. Po absolutoriu byl v březnu 1950 umístěn na rozvědku a strávil zde dalších 11 let. Byla to pro něj jistě velice zajímavá zkušenost, umocněná tím, že on se dostal do situace a do příhodné doby, která umožnila jeho kariérní vzestup. Už o tom mluvil Pavel Žáček, důrazem byla práce pro komunistickou stranu, jak v oblasti státní bezpečnosti, tak v oblasti nepochybně rozvědné. Už otec zakladatel státní bezpečnosti, respektive jeden z otců zakladatelů rozvědky, Zdeněk Toman, bombardoval vyloženě vedení komunistické strany z požadavky, aby tedy byla upřednostněna pro práci v rozvědce ty stranické zájmy, aby zájmy strany stály na prvním místě. Současně požadoval personální nárůst rozvědky a požadoval posilnění vazby se sovětskými zpravodajci. Leccos jistě v tomto směru i prosadil, nicméně po jeho odstranění na začátku roku 1948 po určité krátké periodě rozvědku převzal z komunistického aparátu dosazený Oskar Valeš a našel jsem údaj, že tedy na začátku roku 1949 měla rozvědka 630 osob. 630 zaměstnanců. O rok později to už bylo 117 a ten nárůst dále byl zjevný. Do toho tedy přichází, do této situace přichází mladý Motejlek od roku 1958 Molnár a vlastně jeho prvním krycím jménem je Drábek. Drábek proto, že jeho matka za svobodna se jmenovala Drábková. Potom ještě používal krycí jméno Tomek, to v situaci, kdy byl vysazen na rezidenturu ve Vídni. Další situace, která mladému Motejlkovi nahrála, bylo zatčení šéfů rozvědky na začátku roku 1950 za všechny zásluhy, které dotyční pro komunistickou stranu učinili v této oblasti, byly zatčeni. Oskar Valeš v procesu se Závodským dostal 21 let, odseděl si poměrně dosti dlouhý trest. Jiří Véle a Jiří Šindelář, další dva vedoucí představitelé rozvědky tohoto období, byli zatčeni, strávili dlouhá léta ve vazbě, nakonec je soud se vznesených obvinění zprostil. Nicméně to znamenalo přesun dalších 60 lidí uvnitř rozvědky a v tomto ohledu vzestupu mladého Motejlka nevadilo ani to, že udělal několik poměrně velkých průšvihů. V letech 50 a 51 byl několikrát postižen takzvaně důtkami. Nicméně právě v roce 52 pak padlo rozhodnutí umístit Motejlka do Vídně, kde měl tedy vykonávat funkci, legální funkci prvního tajemníka československého velvyslanectví. Vídeň byla velice důležitou rezidenturou, byla jedna z nejakčnějších rezidentur tohoto období, přinášela velice důležité informace. Pavel Žáček v jedné své práci napsal, že to byla snad vůbec nejvýkonnější rezidentura tohoto začátku období a
To bylo samozřejmě možné a vysvětlitelné několika aspekty. Jednak tady byly samozřejmě zájmy jak sovětských, tak západních zpravodajských služeb, které se na území Rakouska stýkaly. A jednak řada poúnorových emigrantů šla cestou přes Rakousko a přes Německo. A samozřejmě československá rozvědka vzhledem k tomu, jak se snažila do německy mluvících oblastí proniknout prioritně od samého počátku, tak tady nacházela celou škálu různých možností, jak se realizovat. Opět i zde bylo několik věcí, které se Molnárovi, respektive Motýlkovi v této době nepovedly. Přesto zaznamenal i evidentní úspěch. V prosinci 53. tedy byl úspěšně realizován únos bývalého předsedy Československé sociální demokracie Bohumila Laušmana z území Rakouska, takzvaná akce Alex, a Molnár Motejlek za ní tedy byl odměněn jak hodnostně, byl povýšen na kapitána a zároveň byl finančně odměněn. Jeho další aktivita, se dá říci, velice stručně byla hodnocena velice pozitivně na Pražské centrále. Dokonce byl v červnu 55 hodnocen jako jeden z nejlepších našich rezidentů v zahraničí. Přesto byl právě v červnu 55 stáhnut na centrálu, a to proto, že americká strana pochopila podstatu jeho činnosti ve Vídni a centrála ho tedy stáhla zpět. Nicméně i tady pokračoval v německém řízení koordinaci aktivit v německy hovořící oblasti. V říjnu se stal zástupcem náčelníka první správy a vlastně se snažil umocňovat a dále koordinovat aktivity směrem k Spolkové republice Německo. Tam se mu povedlo několik průniků do politické sféry, tedy získání několika spolupracovníků třeba v sociálně demokratické straně Německa, ale rovněž koordinoval a řídil únosy Josefa Vicena v roce 56 a o rok později Imricha Suckého. Následně samozřejmě tím, jak rozšiřoval svoji působnost, tak se podařilo koordinovat i aktivity proti emigrantským skupinám československých tedy uprchlíků, ale nejenom, tam byla třeba i řada aktivit směrem k ruským emigrantům nebo k ukrajinské emigraci, která měla své centra v západním Německu. Na začátku 60. let, ale ta jeho aktivita narazila na určité limity. Jednak úřady Spolkové republiky Německo odhalily některé československé spolupracovníky v Německu. O rok později, v roce 61, se to samé podařilo i Švýcarům. A do toho se začaly prověřovat finanční problémy nebo takové zvláštní ekonomické transakce právě v Berlíně, Bonu a v Bernu, za které byl Motýlek také ze své pozice spoluodpovědný. Následovalo jeho odstranění, tedy odvolání z funkce, ale ne nikoli vyhazov z bezpečnostního aparátu. On se posléze tedy stal zástupcem náčelníka krajské správy Sboru národní bezpečnosti v Praze, přímo úkolovaným na státní bezpečnost. Další jeho vzestup pak samozřejmě odpovídá tomu, že se zapojil v roce 68 do vydatné spolupráce s okupačními silami. Dokonce jeho kancelář sloužila jako jisté epicentrum akcí vůči proreformním silám. Ministr Pavel ho sice sesadil rozkazem, kádrovým rozkazem 24. srpna 68, ale už v polovině listopadu byl Motýlek, tedy už tehdy Molnár, zpátky ve výkonu, a to v tu chvíli jako člen nebo člověk zapojený do řízení na úseku náměstka ministra vnitra pro činnost státní bezpečnosti.
Abych to uzavřel, jeho další kariéra je svázána s prací v kontrarozvědce, dosáhl tam až tedy postu šéfa, náčelníka 11. správy, což byla kontrarozvědka na ochranu ekonomiky. Tady spočinul na této funkci až do konce března 1982, pak odešel do činné zálohy, nikoliv ovšem do důchodu, protože se stal ředitelem správy sboru diplomatických služeb Ministerstva zahraničních věcí a odešel do důchodu až na konci ledna 1984. Jeho zvláštní život, tolik typický pro kariéru uvnitř bezpečnostních složek, se uzavřel v říjnu 1988. Děkuji vám za pozornost. Na tomto místě uděláme přestávku, zhruba asi 10-15 minut. Při té příležitosti máte možnost navštívit kostel svatého Ducha, který je tedy staveništěm, upozorňujeme znovu a opatrně, nicméně je to nádherné místo, které je autentické také tím, že je to prostor, ve kterém pobývala svatá Anežka Česká, takže si myslím, že už jenom tady ta skutečnost je výjimečná, je to krásně nově zrekonstruovaný prostor, takže vás pořadatelé zvou na návštěvu. Najdeme mezi nimi jednotlivce, kteří dokonce byli naverbováni těmi svými kolegy a řízení právě proti těm příslušníkům státní bezpečnosti z Pražského hora, kteří prostě podlehli. Pořádat i s těmito místy samozřejmě je znesvětili a bylo nutné potom, kdy se vrátili do kouci, a jsem strašně rád, že jsem podrobil odnovit. Byť stáli před sámi sovětští vojáci, byť působili mezi těmi příslušníky vlastně ti sovětští poradci a snažili se je rozkládat, protože ty nesplnili to zadání těch moskevských vlastně kluců té invaze, aby to byly osoby, které se znaly prostě z 50. 60. let s těmi okupanty přijeli. Tak dámy a pánové, budeme pokračovat. Čtvrtým referátem našeho semináře je vystoupení Martina Slávika, bývalého kolegy z Ústavu pro studium totalitních režimů, kde vedl oddělení evidencí, které bylo na základě reorganizace zrušeno celé a lidé byli propuštěni. Takže Martin se v současnosti věnuje doktorskému studiu v Brně, kde se zabývá dokumentací, bych řekl, státní bezpečnosti a v politologickém kontextu takovým zajímavým. Takže poprosil bych Martina Slávika na téma, které bude navazovat na vystoupení Honzy Kalouse. Téma si vybral morální profil komunistického rozvědčíka, takže jsem velmi zvědav, co to bude. Tá moja téma skutočne vychádza z toho, že ja som si viackrát kladol otázku, že čo to vlastne boli za ľudia, tí príslušníci, súdruhovia z rozviedky, ktorí trávili dosť veľa rokov svojho života na západe, v slobodnom svete a napriek tomu boli ochotní participovať a spolu vytvárať ten hnusný režim, ktorý tu žalároval 15 miliónov svojich spoluobyvateľov, ktorý ich zabíjal alebo podľa ľubovôle perzekuoval. Za najvýstižnejšiu charakteristiku týchto ľudí ja osobne považujem, alebo ich morálneho profilu považujem tú, ktorú povedal jeden múdry muž, ktorý je tu dnes medzi nami, ktorý mi o týchto ľuďoch povedal, že sa na nich najlepšie hodia slova svätého Pavla o tom, že pre istý typ ľudí je Bohom brucho a hanba slávou. Z tohto by som vychádzal ako z istej hypotézy, ale stále mi to nedalo, aby to bolo dostatočne vedecké, lebo toto tvrdenie je dosť nevedecké. A najvyššie som stále nachádzal v rôznych rozkazoch o politickom, morálnom stave družstva požiadavku náčelníka správy, aby sa dbalo na morálno-politický stav, aby teda sa dožadoval ten, aby sa dosahoval žiaduci stav. A celé, teda dosť dlho som nenachádzal, čo to ten žiaduci stav vlastne je, až kým som sa nedostal niekoľkým výborným dokumentom, ktoré teda toho ideálneho rozvedčíka skutočne popisujú. A ja si teda dovolím zacitovať, samozrejme, že to vychádza z takého širšieho teoretického základu, teda zo vzoru morálneho profilu socialistického človeka.
Možno si to niektorí ešte pamätajú, možno pre niekoho je to novinka, takže zacitujem, čo je vzorom profilu socialistického človeka. Je to osoba ideovie presvedčená, harmonicky rozvinutá, duševne bohatá. Budujúci život podľa zákonu sociálnej spravedlnosti a rozumu, dobra a krásy, s vypiestovanou potrebou pracovať. Jde o piestování socialistického a komunistického pomieru k práci. Ten vysoký morálny profil rozviečika je teda z tohto potom obrazom jeho osobných vlastností a morálnej vyspelosti. U rozviečika sú piestovány takové voľní vlastnosti, ako cieľavedomosť, houževnatosť, odvaha, rozhodnosť, samostatnosť pri rozhodovaní a plnení úkolu. Potrebné sú rovnež takové charakterové vlastnosti ako čestnosť, pravdomluvnosť, spravedlnosť, zhoda slov a činů, zásadovosť, upřímnosť. Rozviečik musí byť statečný, disciplinovaný, nezištný a vynalézavý, musí prekonávať prekážky a odříkání. A čo ma pobavilo z tohto všetkého asi najviac, bolo, že tam zvláštny dôraz kladený na prispôsobivosť, kde si teda autor dokumentu, ktorý je neznámy, podotýkam, že ten dokument je z druhej polovice 80. rokov, tú prispôsobivosť vysvetľuje asi takto. Človek sa v živote neustále prispôsobuje, nejen prírode, ale i požadavkům a potrebám spoločenských skupín, školy, pracoviště a spoločnosti ako celku. Lidský vztah sa môže realizovať jen tým, že sa človek prispôsobuje. Schopnosť prispôsobovať sa je předpokladem existence. Už teda letmý pohľad do dnešných novín, respektíve obchodných registrov, hovorí, že táto vlastnosť bola súdruhom z rozviedky mimoriadne vlastná, respektíve, že ju majú naozaj dobre vybudovanú. To, aký ten skutočný morálny profil rozviečikov bol a nakoľko je odkláňa od nejakého toho ideálu, o ktorom som tu čítal, teda aký ten ideálny rozviečik má byť, vypovedajú práve tie rozkazy, kde je mnoho teda negatívnych príkladov zlej práce rozviečikov, ale väčšinou by som povedal, že hoci tu Pavel Žáček a možno aj Peter hovoril niečo o tom, že medzi nimi našli aj ľudia, ktorí boli skutočne statoční alebo dokázali tomu čeliť, väčšina z nich si skutočne osvojila ten základ komunistickej mravnosti, ktorý Leninovými slovami je teda ten základ komunistickej mravnosti, boj za upevnenie a víťazstvo komunizmu. A tak statočne bojovali, aby v tej skutočne pyramidálnej štruktúre totalitného štátu si udržali tú svoju pozíciu a prípadne, aby sa na tom rebríčku dostávali vyššie a vyššie a boli preto ochotní urobiť skutočne čokoľvek. Ja si myslím, že najlepšie o tých ideáloch komunistickej mravnosti vypovedajú príklady z praxe. A tak by som možno dnes aj pri tej príležitosti, pri ktorej sa tu vlastne stretávame, spomenul napríklad prácu ideového spolupracovníka rozviedky s krycím menom Prolog. V skutočnosti sa ten človek volal Ivan Fiala, bol doktorom medicíny, so štátnou bezpečnosťou spolupracoval viac ako 20 rokov a má na konte stovky rôznych údaní. A vždy tie údania tvoria nejaký príbeh a jeden z nich napríklad je ten, že agent Prolog zachytil korešpondenciu, ktorá smerovala do Vatikánu. On teda bol v 68. vysadený do západného Nemecka, aby sa dostával do ideodiverzných centrál a mal mapovať situáciu v rímskokatolíckej cirkvi. A práve zachytil korešpondenciu, ktorá reálnym spôsobom teda popisuje stav, v akej sa rímskokatolícka cirkev v tej dobe nachádza. Samozrejme to hneď predal svojmu riadiacemu orgánovi a na konci toho príbehu je dobité mŕtve telo Přemysla Coufala, tajne sveteného kňaza a opáta benediktínov, ktorého zavraždili, bojím sa to povedať, hoci ten prípad bol uzavretý ako samovražda, symbolicky z noci z 25. na 26. února 81. bol nájdený v bratislavskom byte. Len ako takú poznámku, ten prípad bol šetrený aj po roku 90. Napríklad v roku 2008 Ústav pamäti národa predložil nové dôkazy, ktoré boli teda postavené na korešpondencii istého kriminálnika, odsúdeného za násilnú kriminalitu, recidivistu, ktorý vo svojom dopise popísal konkrétne mená konkrétnych ľudí, ktorí vychádzajú z rovnakého prostredia ako on. Ale
popísal aj to, akým spôsobom mali byť zapojení na to, teda boli verbovaní štátnou bezpečnosťou, respektive ukolovaní štátnou bezpečnosťou, ako majú na Přemysla Coufala zatlačiť. Ale to je možno už trošku iná kapitola. Ja si myslím, že skutočne skvelým príkladom toho rozporu medzi ideálom socialistického človeka a praxou v práci rozviedky, ale nielen jej, je to, príkladom, ktorý skutočne skvele ilustruje, že by som povedal, že v takej plastickej hyperbole tu Potemkinovu toho komunistického režimu, v ktorom sme tu žili, je prípad iného agenta rozviedky s krycím menom Kamba. Je to prípad z 80. rokov, respektíve ten prípad končí až v roku 89. A možno by bol úplne bezvýznamný, ten človek pracoval od roku 52 na ministerstve zahraničných vecí v pozícii šoféra. V roku 70 sa na základe kladného postoja k okupácii dostal na miesto vízového, referenta vízového oddelenia vo Viedni. A pravdepodobne by ten príbeh skončil skôr ako začal, pretože prvou vecou, ktorú spravil IS Kamba vlastným menom Antonín Kubeš, bolo, že predal jednému z príslušníkov rozviedky auto, ktoré malo čierne papiere, teda bolo nepreclané. A príslušník rozviedky sa to dozvedel, až keď s tým autom chcel prísť do Československa, zistil, že nemôže. A to samozrejme vyvolalo jeho veľký hnev a odpor, ale agenta Kambu zachránilo to, že sa v roku 71 zoznámil v rámci výkonu svojej práce s rakúskou štátnou občiankou, z ktorej sa neskôr stala špičková agentka Československej rozviedky, ktorú teda on získal k spolupráci, naverboval a ďalej priputával k spolupráci na základe tzv. Milostného motívu. Ale ja by som ho dal do silných úvodzoviek, aj keď z jej strany sa naozaj jednalo o skutočne reálny cit. Ale tento milostný motív spolupráce, respektíve motivácie k spolupráci, pretrval od roku 71 až do roku 87, kedy obidvaja boli na žiadosť vtedajšieho náčelníka prvej správy zakonzervovaní, respektíve ich spisy, a spolupráca bola, ďalej teda nepokračovala z rôznych dôvodov. Ale nechcel by som hovoriť o nej, ona bola proste naozaj špičková agentka, ktorá mala prístup v rámci svojej pozície na ministerstve zahraničných vecí Rakúska k dešifrovaným tajným dokumentom, ktoré predávala Československej rozviedke, tá ju ďalej posúvala sovietským priateľom. Ale skôr z toho, z tej témy mojej prednášky teda viac vyplýva, že by som sa mal ešte trošku zamerať tým, alebo zaoberať tým agentom Kambom, ktorý si samozrejme uvedomoval, nakoľko je pre Československú rozviedku dôležitý, a tak sa pomerne rýchlo z jednoduchého referenta stal prvým tajomníkom veľvyslanectva v Kodani. A celú tú dobu, tých zhruba 16 rokov trvania spolupráce, mu rozviedka teda by nestratila svoju špičkovú agentku, ktorá vlastne podmieňovala spoluprácu s rozviedkou tým, že sa s ním bude stretávať. Organizovala každý mesiac pravidelné stretnutia. Už možno menej vadilo, že teda bol šťastne ženatým otcom dvoch detí. On s tým teda tiež nemal problém. Rovnako tak mierne prehliadal jeho ďalšie negatívne charakterové vlastnosti, ktoré sú teda popísané v každom hodnotení jeho práce. Si dovolím zacitovať, že sa jedná o chorobný vzťah k penězům, je pro ne schopen udelať prakticky cokoliv. Získava rôznych výhod pro sebe a členy svojej rodiny. V zátvorce stejné zásady uplatňuje i jeho manželka. Má uvoľnený vztah k ženám. Čo skomplikovalo spoluprácu s týmto agentom, bolo, keď si v roku 81 jeden z jeho synov, ktorému on vybavil prácu na ministerstve zahraničných vecí, rovnako tak zabezpečil teda kariéru svojmu druhému synovi, zobral za manželku dceru soudruha Bohuslava Chňoupka, to by nebol teda ministra zahraničných vecí. Bol to teda negatívny, mal to negatívny dopad na spoluprácu. Slovami riadiaceho orgána, Kamba si upevnil zázemí, což se projevilo v tom zmyslu, že niekoľkokrát nezávisle na nás využil výhod, ktoré mu toto postavení v širší rodine soudruha Chňoupka přináší. Zátvorce dovolené v kapitalistickém zahraničí, nákupy v kapitalistickém zahraničí a niekoľkokrát nám také zdelo, že byl požádan soudružkou Chňoupkovou, aby pri nákupech
v Německé spolkové republice a západním Berlíně osobně provázel. Já to ďalej nebudem rozoberať, iba poviem, že teda jeho syn pracoval neskôr na stále misii teda v Ženeve, odkiaľ pravidelne dochádzal teda nie za svojou manželkou, súdržkou Chňupkovou, ale za svojou milenkou, inou pracovničkou MZV do Viedne, až jedného dňa teda mali nehodu v aute značky Mercedes, ktoré dostal od svojho otca. A pokračovalo to až do v podstate skutočne nepredstaviteľných rozmerov. Napriek tomu sa to končí až v roku 87, keď teda súdruh minister odchádza zo svojej funkcie z rôznych dôvodov, ktoré by som tu možno, to by sa tu skutočne nehodilo, ktoré teda to boli. Ale je vtipné, že ten samotný rozviedčík konštatuje, že v minulosti nebylo možné vzhľadom k šibuzenským stavom s Bohuslavom Chňoupem i ďalším intervencím prohloubiť a proviežiť poznatky k chování Petra Antonína Kubeše, teda otca a syna, o ktorých som tu dnes hovoril. Ja teda nechám na ctenom auditoriu, nech si samé odpovie na otázku, či pre tých súdruhov z rozviedky, prípadne ich spolupracovníkov, prípadne iných kolegov zo stranického aparátu, nebola taká charakteristickejšia tá buržoázna morálka, proti ktorej toľko bojovali. Nechám rovnako otvorenú otázku, že či toto ich dedičstvo, vzhľadom na to, ako sme sa v personálnej, právnej a morálnej rovine vyrovnali s tou minulosťou, či stále nie je nejakým spôsobom prítomné i dnes, a či tá minulosť nejakým spôsobom skutočne nie je ešte pred nami. A ja si dovolím taký jeden citát, aby som teda nikoho nenechal v tom, že keby mal niekto pochybnosť a tápal by, čo to tá buržoázna morálka je, tak si dovolím na záver ešte jeden citát z toho dokumentu, ktorý mi pripadá, neviem prečo, v dnešnej dobe mimoriadne aktuálny. Pro buržoázii je charakteristická nenasytná touha po bohatství. Jejím ideálem jsou obratní chytráci, prohnaní podvodníci, kteří získali majetky a moc nepoctivými a mnohdy nezákonnými machinacemi, spekulacemi a násilím nad vykořisťovanými. Děkuji za pozornost. Děkuji Martinu Slávikovi a poprosím Radka Schovánka jako předposledního. Já mu tady pustím jeho prezentaci. Bude se zabývat, pokud si to pamatuju dobře, zajímavostmi z archivu první zprávy. Takže slibný název. Ani ne tak z archivu, jako z evidencí první zprávy, protože já jsem byl přesvědčený, když jsme v roce 1993 s Pavlem Žáčkem nastoupili na UDV, že stejně jako všechno v socialismu, tak ani evidence rozvědky nemohly být imunní vůči lidové tvořivosti a že není možné, aby fungovaly tak, jak podle směrnic fungovat měly. Jestli můžeš další. Tohle je registrační protokol osobních svazků spolupracovníků rozvědky. Ta čtyřková čísla znamenají spolupracovníky a vpravo jsou krycí jména. Rozvědka neevidovala spolupracovníky podle jmén, ale pouze takto, a dokonce ve spisech se až na výjimky vyskytují pouze krycí jména, ani ne ta registrační čísla. A my jsme tehdy se velmi zajímali o to, kteří lidé byli převzati z kontrarozvědky rozvědkou a vysazeni do zahraničí, zvláště do exilu. Cesta k tomu byla dvojím způsobem. Buď lustrovat obrovské množství lidí, kteří se do exilu dostali, anebo nějakým způsobem se pokusit prolomit tu evidenci rozvědky a dostat se tedy k té informaci z druhé strany. Měli jsme štěstí, že v případě Františka Macháčka, který tedy je zodpovědný za smrt asi 7 lidí a následně byl vysazen do Francie jako špičkový agent rozvědky, jedno z jeho krycích jmen nebylo uvedeno v elektronické evidenci, a právě proto, že se jednalo o vyšetřování vražd, tak jsme tedy získali po složitém jednání Václava Bendy s tehdejším ředitelem Úřadu pro zahraniční styky a informace Oldřichem Černým přístup k tomu registru, který je dnes na webu, ale tehdy to bylo velmi složité. A jestli můžeš další slide, všimli jsme si, že, a to se špatně načetlo, ale to nevadí to, všimli jsme si, že vlastně, můžeš pustit ten předtím, já to na tom ukážu, že vedle těch čísel, které tam mají být, tak nad nimi jsou ještě napsána nějaká malá čísla.
A to nás velice zaujalo, protože podle směrnic tam nic takového nemělo být. Zkusili jsme ta malá čísla prohodit cibulkovými seznamy a k našemu obrovskému překvapení to jsou registrační čísla z kontrarozvědných útvarů lidí, kteří byli převzaty na tu rozvědku. Tímto se nám vlastně otevřela ta evidence a bylo možné tedy následně identifikovat několik set agentů kontrarozvědky, kteří byli převzati teda do řízení první zprávy. Jestli můžeš dál a ještě dál. Tady vidíte dva případy lidí z kontrarozvědných registrů, kdy ta čísla 1966 a 3046 byla napsaná tou někdy tuškou a někdy malým písmem v tom čtyřkovém registru, což samozřejmě je hrubé porušení konspirace, není to uvedeno v žádných směrnicích, ale prostě ta lidová tvořivost v evidencích rozvědky tohle to tady způsobila. Jestli můžeš dál. A potom jsem chtěl, přečtu tady krátkou ukázku, vlastně ukázat příběh člověka, který působil jako agent vojenské rozvědky, tedy zpravodajské služby generálního štábu, jmenoval se Jan Kondek, narodil se v Paříži, ne, ve Francii, ne v Paříži, a v roce 62 byl zavražděn československým agentem. A já vám teď přečtu malou ukázku z knihy a potom vám ukážu, jak lze ten příběh, který teda popisují ti dva autoři, vlastně promítnout do evidencí československé rozvědky a jak se z toho dá ten příběh upřesnit. Důstojník STB Kondek, usazený ve Švýcarsku, aby organizoval nelegální práci na francouzském území, zpronevěřil všechny svěřené fondy, bez prostředků se vydal na francouzské velvyslanectví a přiznal se k tajné aktivitě. Pak byli Češi znovu otřeseni uvězněním jednoho ze svých nelegálních agentů ve Francii, Pierre Cardota. Ten se dostavil na francouzský konzulární úřad s velmi přesnou legendou. Narodil se v Československu, francouzce Thérèse Cardotové. Praha ho neuznala jako svého občana, proto požádal o francouzské občanství. Musel nastoupit na vojenskou službu. Po ukončení vojenské služby se Pierre Cardot stal kandidátem na práci ve francouzské tajné službě a to bylo velmi vzácné. Teď, že uměl tři jazyky, české sekci francouzské rozvědky neuměl šéf ani slovo v jazyce země, kterou měl pokrývat. Proto ji v podstatě řídil jeho zástupce rotmistr Simon. Ten si všiml v článku La Gazette o českém špionovi zatčeném švýcarskou bezpečností, který se dostal do Švýcarské konfederace, vydávají se za nelegitimního syna ženy pocházející ze Švýcarska, která zemřela za války. To je přece jasné. Praha používala pravidelně tuto lest a francouzská státní bezpečnost DST zatkla 14. listopadu 62 Cardota v 7. pařížském obvodu, našli u něj vysílačku. Tady došlo k ohromující příhodě, z níž se dosud nikdo ze státní bezpečnosti nepochlubil. Ten šéf se rozhodl otevřeně konfrontovat přeběhlíka Kondeka a načepaného špiona Cardota. V květnu 63 byl Pierre Cardot vyměněn za francouzského studenta, zatčeného pro špionáž. Náhoda, krátce na to našli mrtvolu Kondeka, udušeného vadnou plynovou trubkou. A tady se můžeme podívat na první chybu. Jan Kondek nebyl příslušník vojenské rozvědky, ale spolupracovník krycí jménem Koník. Kdyby byl příslušník rozvědky, měl by tam místo krycího jména třímístné číslo. Jestli můžeš, Petře, dál. Tady vidíme ty dva nelegály, krycí jméno Lang a Langová, to je registr spolupracovníků a co je na tom zajímavé je, že je tam převedeno na to číslo v tom rámečku a to nám ukazuje, že to nebyli spolupracovníci, ale kádroví příslušníci. To je další velké fatální pochybení v evidencích první zprávy, protože tady vidíme, že nešlo o spolupracovníka, ale o agenta, tedy o kádrového příslušníka. Dole je tedy záznam z registračních protokolů kádrových příslušníků a máme tam v rámečku i číslo 00519, což je krycí číslo, to 40519. A jestli můžeš dál. A podle těch trojkových čísel zjistíme, to jsou ta vpravo, ty, co byly na předešlém obrázku, že se paní jmenovala Schwarzenbergerová a on byl Otto Schwarzenberger. Tohle to je výpis ze sjednocené evidence zájmových osob, kde vlastně lze tímto způsobem rozkrýt všechna jména nelegálních rozvědčíků až do roku 69. Upozorňuji, že
když vznikal ústav, tak Úřad pro zahraniční styky a informace odmítl předat jakoukoliv dokumentaci, která by se týkala nelegální rozvědky. Přesto tímto jednoduchým trikem je možné všechny tyto rozvědčíky odhalit. Jestli můžeš dál? Tady máme personální rozkazy, které jsou z webu a tam máte, že pan Schwarzenberger a paní Schwarzenbergerová jim byl přiznán nějaký důchod a byli propuštěni poté, co byli vězněni ve Švýcarsku asi 5 let, tak byli propuštěni, jestli můžeš dál. Tady máme nelegála Piera Cardota, nalodil se v Arné, takže právě proto pravděpodobně krycí jméno Henry. A opět stejná chyba v registru svazku, je uvedeno jeho trojkové číslo, kde z jednocené evidence zájmových osob zjistíme, že se jmenoval Bohumil Gottwald a že skončil jako prokurátor v Litoměřicích u okresního soudu poté, co byl krátce ve Francii vězněn a vyměněn do Československa. Můžeš dál? Tady je tedy personální spis, zase rozkaz, který dokazuje, že se jednalo o příslušníka komunistické rozvědky a nikoli o spolupracovníka. Já jsem tím jenom chtěl ukázat, že tak jako v tom socialismu nefungovalo nic tak, jak by mělo, tak ani evidence rozvědky nebyly vedeny tak, jak podle směrnic měly být, a vlastně kombinací několika různých systémů evidencí, které dnes máme, jak těch původních, tak těch nových, dokážeme vlastně rozkrýt věci, ke kterým vlastně by podle směrnic, tak jak byly vedeny, neměl být vlastně dneska přístup. Děkuji vám za pozornost. Tak poslední je Petr Blažek, už jsem já. Takže bych tady řekl pár vět, které se týkají tématu, který jsem zpracovával v posledních letech. Jedná se o jednu z nejrozsáhlejších akcí státní bezpečnosti, která měla krycí název Sever a byla namířena proti polské solidaritě v první polovině 80. let. Na těch akcích se podílela také první zpráva, komunistická rozvědka, a já bych představil nejdříve tu akci Sever a potom řekl pár vět k tomu, co všechno ta komunistická rozvědka v jejím rámci učinila. Je to více už než 10 let, tady to je z roku 2004, je to dokumentace bývalé komunistické rozvědky, zpřístupněná tehdejším Úřadem pro zahraniční styky a informace, je to pohlednice, tuším z Lourdes, která byla anonymizována, tak, aby vlastně nebylo možné badatelům rozkrýt osobní údaje, takže soudruzi z tehdejší civilní rozvědky šli při tom zpřístupňování tak daleko, že anonymizovali Ježíše Krista a panenku Marii. Tak to jenom tak na okraj, aby jenom tak na začátek jako takový vtípek. Zpět k tomu tématu. Dneska už všechny ty dokumenty jsou vlastně po roce 2007 nebo 2008, pokud byly předány do archivu bezpečnostních složek, tak až na prosté výjimky jsou přístupné bez omezení a doufám, že to vydrží. Akce Sever byla reakcí komunistického bezpečnostního aparátu na krizi Polské lidové republiky na počátku 80. let, která znamenala zásadní zlom nejenom v dějinách této země, ale i celého sovětského bloku. Velmi výrazně ovlivnila situaci zejména v okolních státech. Pražský komunistický režim byl vznikem nezávislého samosprávného svazu Solidarita, zneklidněn, což je takový velmi eufemistický termín. Československo mělo s Polskem nejdelší státní hranici. V severomoravském kraji žila poměrně početná polská menšina, v zemi pracovali další tisíce Poláků. V sousedním státě hovořili jazykem, který byl poměrně srozumitelný Čechům a Slovákům, a obava z toho, že dojde k přenosu v uvozovkách ideologické infekce, byla natolik silná, že vedla vedení komunistické strany k tomu, že dalo pokyn poměrně rozsáhlým opatřením, které se odehrávaly na nejrůznějších úrovních.
K neklidu přispěla skutečnost, že od pražského jara uplynulo teprve 12 let a přes zdánlivou stabilitu soudruzi ve vedení komunistické strany Československa dobře věděli, že vládnou pouze díky sovětským protektorům. Naopak pro roztříštěnou domácí opozici, zejména pro signatáře Charty 77, pro tu autentickou katolickou církev, byly samozřejmě, a pro další kritické kruhy, byl samozřejmě ten vznik solidarity, naopak nadějí, který se ovšem po prosinci 1981, kdy došlo k vyhlášení výjimečného stavu, změnila ve velké rozčarování a řekl bych i deprese. Postoj většinové společnosti byl výrazně komplikovaný. Československá společnost byla pod velkým tlakem domácí oficiální propagandy, velké množství nejrůznějších článků v Rudém právu a v řadě dalších denících. Televizní pořady, rozhlasové pořady vykreslovaly solidaritu jako antisocialistické hnutí. Jejich hlavní působení mělo být hlavním důvodem pro přetrvávající ekonomickou krizi v Polsku. Z tohoto důvodu, jak jsem říkal, představitelé KSČ vnímali ten vývoj v Polské lidové republice jako bezprostřední hrozbu. Až do nástupu generála Vojtěcha Jaruzelského do nejvyšší stranické funkce v říjnu 1981 patřili také k nejhlasitějším kritikům polského komunistického vedení. Na poradách stranických představitelů sovětského bloku Gustáv Husák společně s Erichem Honeckrem opakovaně označovali polské vedení jako vedení, které je slabé a které není schopno čelit nástupu kontrarevoluce v uvozovkách, dobovým termínem řečeno. Husák i ten Honecker patřili mezi zastánce násilného řešení polské krize a Husák sám nabízel opakovaně zkušenosti s takzvanou normalizací situace po pražském jaru. Na druhou stranu nutno říct, že československé vedení, které nemělo tak velké ekonomické problémy, samozřejmě jako to polské, přesto velmi, bych řekl, chladně reagovalo na návrhy polského vedení, aby pomohli s tou tragickou ekonomickou situací. Například po vyhlášení výjimečného stavu v lednu 1982 vedení KSČ poměrně neochotně rozhodlo uvolnit zboží v hodnotě 813 milionů korun a i v následujících měsících velmi, bych řekl, kriticky přistupovali k různým požadavkám polské strany, které bylo zprostředkováno většinou sovětským vedením na to, aby vlastně zachraňovali polskou ekonomiku. Gustáv Husák v jednom ze zápisů, kde se bavili o pomoci Polska, shrnul celou diskuzi třemi slovy: budeme muset pomoci. Mimořádnou aktivitu při ovlivňování situace v Polsku, monitorování situace u polských sousedů vyvíjel ten československý bezpečnostní aparát. Ministerstvo vnitra mělo také poměrně velký vliv na formování postoje komunistického vedení, kterému zprostředkovávalo prostřednictvím nejrůznějších situačních zpráv i mimořádných informací řadu informací o situaci v sousedním státě. Důležitou roli v rámci ministerstva vnitra sehrály různé složky státní bezpečnosti, které vyvíjely nejrůznější opatření, ty sahaly od získávání informací prostřednictvím agenturní sítě, výjíždění spolupracovníků do Polska přes návrhy na přípravu ozbrojené invaze či nejrůznější dezinformační akce. Jednalo se o poměrně výjimečnou situaci, protože se jednalo o operace, které se měly odehrávat vlastně na území jiného socialistického státu. Obdobný příklad byl pouze z roku 1956, kdy komunistická státní bezpečnost se snažila pomáhat maďarským komunistům při řešení velké rozsáhlé krize a následné revoluce. Ten rozsah
opatření, přestože byl poměrně velký v roce 1956, tak ve srovnání s tím, co se dělalo do Polska, tak byl skutečně menší už jenom tím, že se jednalo v podstatě o několika měsíční krizi, která byla tedy překonána násilným řešením a vjezdem sovětských tanků do země. V souvislosti s polskou situací ministerstvo vnitra vyvíjelo aktivity zejména ve dvou celostátních akcích. V jejich rámci se potom odehrávala celá řada různých operací a akcí, které do nich spadaly. Od srpna 1980 bezprostřední reakci na velkou vlnu stávek v Polsku vyhlásil náměstek ministra vnitra generál major Vladimír Hrušecký akci Kruh. Ta měla podle dobové terminologie ochránit dělnické prostředí v Československu před, cituji, zneužitím vnějším a vnitřním protivníkem. Konkrétně se tedy jednalo o zvýšenou ostrahu důležitých objektů, průmyslových závodů, dolů, elektráren, železničních dep a podobně v krizových situacích. Soudruzi se připravovali na to, kdyby nastala podobná situace jako v Polsku, takže v rámci té akce Kruh vytvářeli vedle jiného také rozsáhlou záložní agenturní síť v podnicích, vytipovávali potenciální vůdce stávek s tím, že připravovali plány na jejich intervenci, teda internaci v případě propuknutí krize, vytvářeli také různé záložní plány na to, jak se scházet s agenturní sítí v případě, že by došlo k okupačním stávkám a podobně. Ta akce Kruh pokračovala až do konce 80. let a patřila mezi jedny z největších, které se odehrávaly. Takovým hlavním gestorem tady té akce byla ekonomická kontrarozvědka, krycím názvem 11. zpráva, která tedy měla jako hlavní úkol kontrolu situace v ekonomice. Situace v Polsku se postupně zhoršovala z pohledu pražského komunistického režimu, takže v červnu 1981 rozhodlo ministerstvo vnitra se souhlasem generálního tajemníka UVKSČ Gustava Husáka, že bude spuštěna nová celostátní akce, která měla obrovský rozsah. Byla to akce právě s tím krycím názvem Sever. Pokud by někoho zajímala podrobně, tak minulý rok na podzim vyšla taková rozsáhlá edice dokumentu, ve kterém jsem zpracoval, bych řekl, základní dokumentaci k ní. Ta akce Sever pokračovala až do června 1984 a v jejím rámci se odehrály všechny hlavní operace, které souvisely s polskou situací. V rámci té akce byl na začátku ustaven řídící štáb. Náčelníkem byl po celou dobu zmíněný generálmajor Vladimír Hrušecký. Dá se říct, že jeho členy nebo se v něm vystřídali všechny hlavní postavy jednotlivých útvarů státní bezpečnosti a nejenom státní bezpečnosti, ale i útvarů, které svojí činností zasahovaly i třeba do veřejné bezpečnosti. Byli to většinou náčelníci těch zpráv, občas byli zastupováni svými zástupci, takže když si potom přepíšete vlastně členy toho štábu, tak je to více asi než 40 lidí a v podstatě je to nejvyšší vedení státní bezpečnosti. Celkem se odehrálo 12 zasedání tohohle řídícího štábu. Všechny záznamy se podařilo postupně nalézt, 3 na Slovensku, 9 máme zachovaných u nás v archivu bezpečnostních složek a jsou to mimořádné prameny, protože ty zápisy jsou sice poměrně stručné, ale nicméně každý ten náčelník vlastně referoval, co dělá v rámci té akce, jak se vyvíjí situace z jeho pohledu a jaká opatření vlastně jeho podřízení vyvinuli nebo udělali. Často se dá vlastně prostřednictvím právě těchto zápisů nahradit
různá dokumentace, která byla zničena v případě rozvědky. To byly třeba bohužel právě velmi cenné prameny, které se týkaly aktivních opatření, dezinformačních akcí, které z velké většiny nemáme k dispozici. Ten hlavní štáb byl nebo součástí toho hlavního, nebo na ten štáb docházeli také zástupci 13. oddělení ústředního výboru KSČ, což je vlastně nejvyšší, bych řekl, orgán v rámci té mocenské struktury, který řídil silové rezorty. Bylo to braně bezpečnostní oddělení, které v rámci UVKSČ tedy mělo na starosti vedle jiného řízení ministerstva vnitra a státní bezpečnosti. Vždy tam býval, nebo v některých případech tam bývali také další náměstci ministra vnitra. Záznamy z těch porad dostávali představitelé KGB v Československu a vedení komunistické strany Československa. V rámci centrálního štábu byly zřízeny tři skupiny. Jedna z nich měla na starosti, nebo působila v rámci právě první zprávy SNB, tedy na hlavní zprávě rozvědky. Měla na starosti především organizování aktivních a vlivových opatření, o kterých se zmíním na konci. Druhá skupina organizovala využívání agenturní sítě a vhodných zpravodajsky využitelných osob na druhé zprávě SNB, což byla zpráva kontrarozvědky pro boj proti vnějšímu nepříteli tím dobovým termínem. A poslední skupina připravovala analýzy vývoje v Polsku, zpracovávala informace, koordinovala práci jednotlivých složek bezpečnostního aparátu, navrhovala další opatření. Současně byly zřízeny řídící štáby tady té akce na všech centrálních zpravodajských zprávách a samostatné skupiny také působily na krajských zprávách Sboru národní bezpečnosti v Ústí nad Labem, Hradci Králové, Ostravě, Banské Bystrici a Košicích, z čehož vyplývá, že to byly ty pohraniční krajské zprávy, které také vyvíjely, bych řekl, značnou část aktivit v rámci celé té akce. Příslušníci těch operativních složek krajských správ vypracovávali situaci, pravidelné situační zprávy o poměrech ve svých regionech, vysílali také do Polska značnou část spolupracovníků STB. Celkem bylo pravidelně vysíláno zhruba asi 108 spolupracovníků kontrarozvědky, z nich pouze jeden, který je velmi zajímavý, byl řízen přímo na polském území. Jeho příběh je zmíněn v knize, která zrovna vyšla včera, nebo jsem to dostal, je to knížka Polský překlad příběhu polsko-československé solidarity, kterou jsem napsal s dvěma polskými kolegy. A tím spolupracovníkem byl kurýr Stanislav Dvořák, který 3 roky zajišťoval kontakty mezi Chartou 77 a polsko-československou solidaritou ve Wroclawi. Byl to člověk, který měl na starosti, nebo byl lektorem českého jazyka, byl osloven Poláky, kteří ho považovali za svého přítele, aby zprostředkoval kontakty na Anu Šabatovou a Václava Malého. Výsledek tedy byl takový, že on se sebral a odešel, šel rovnou na ambasádu, kde oznámil tady ten zájem. Následně byl tedy zverbován, respektive získán ke spolupráci, on se nabídl a 3 roky tedy spolupracoval. Byl to první svazek, který jsem snad viděl v Pardubicích, tehdy v archivu před lety, to už je strašně dávno, kam jsem jel. A původním jménem toho Stanislava Dvořáka to příjmení bylo Smrtka, jo? Takže to bylo takový docela kuriozní. Jo? A on si ho změnil v 18 letech na Dvořák. Byl to člověk, který potom byl odsouzen za pedofilii, takže velmi temná postava. Člověk, který do roku 84 tedy byl řízen na polském území. V roce 84 ho stáhli do Prahy, kde byl odsouzen tedy na základě podnětu své myslím, manželky, nebo nevím, prostě už si nepamatuju úplně přesně, asi myslím, že to byla jeho manželka druhá, nevím. To není podstatné, prostě za pedofíly. A
Poláci nešťastní, kteří s ním spolupracovali, tak se mysleli, že byl odsouzen za protikomunistickou činnost, takže mu nabídli potom, když se vrátil z vězení, tak mu nabídli, jestli má zájem, že může odejít do exilu, že mu seženou místo v Norsku, kde ten zakladatel polsko-československé solidarity působil v norském helsinském výboru, pod Alexander Gleigewicht, s dobrou vůlí tedy a skutečně tady ten člověk oslovil zase znovu, jako šel za státní bezpečností, tentokrát byl řízen rozvědkou a v roce 89 byl vysazen tedy do Polska, ještě se pohyboval ve Wroclawi, když tam probíhal památný festival Československé nezávislé kultury, kde vystoupil poprvé Karel Kryl vlastně za železnou oponou a nebo na velkém koncertu, který předznamenal listopad 89 a teprve v lednu nebo v únoru se tady ten člověk vytratil, už ho nikdy neviděl. Mě oslovil jeho syn, který byl velmi jako nedůvěřivý, že to není možný, že co se všechno odehrálo, to bylo tak, bohužel to tak je a je to tady velmi temná figura. Tady ten člověk byl teda jediný agent, který byl řízen na tom československém, na tom polském území státní bezpečností dlouhodobě 3 roky. V rámci té akce Sever jenom několik čísel. 6. zpráva SNB zkontrolovala okolo 6 milionů poštovních zásilek, z nich 300 tisíc obsahově vytěžila, jak je v takové závěrečné zprávě uvedeno. S využitím odposlechové techniky vzniklo přibližně 17 tisíc písemných zpráv, z toho asi 200 zvláštních informací. Je zajímavé, že pracovníci 6. zprávy, tedy zprávy zpravodajské techniky SNB, dlouhodobě sledovali okolo 30 budov a je tedy zajímavé, že mezi nimi byly budovy Polského informačního kulturního střediska v Praze, velmi oblíbené místo, kam chodilo spousta Čechů a Slováků za informacemi, Pražské velvyslanectví a obchodní zastoupení Polské lidové republiky, což si myslím, že zase nebylo úplně běžné, aby odposlechová technika byla nasazována vlastně na ambasádě nebo v diplomatických prostorách sousedního socialistického státu, to si myslím, že je poměrně výjimečná věc. V souvislosti s polskou krizí bylo opakovaně vyhlášen 3. stupeň mimořádného bezpečnostního opatření poprvé v prosinci 1980, kdy v rámci vojenského cvičení některých států Varšavské smlouvy Družba 80 bylo naznačováno, že by mohlo jít o invazi. To nakonec i vzhledem k tomu počtu nasazených jednotek nebylo reálné, nicméně ta situace byla velmi vyostřená. Češi a Slováci, kteří byli nasazeni v rámci tankových divizí, vyjeli z kasáren na několik dní, tedy byli v terénu směrem k polským hranicím. Nakonec se tohleto neodehrálo. Významnou roli v rámci akce Sever sehrála rezidentura v Polské lidové republice, která působila ve Varšavě a ve Štětíně. To, co je zajímavé, že byla posílena o 2 pracovníky právě rozvědky, kteří tam působili do ledna 1982. Rozvědka vyvíjela tedy aktivní činnost na území sousedního socialistického státu, což bylo taky velmi výjimečné, takže podíleli se tam zejména na rozšiřování různých letáků, dezinformačních opatření a podpory tedy toho zdravého v uvozovkách jádra polské komunistické strany. Tady vidíte 2 soudruhy, kteří sehráli nejdůležitější roli při řízení první zprávy v době, kdy se odehrávala ta akce Sever. Oba také byli často účastni jednání toho řídícího štábu. Rozvědka samotná uvedla, že za 4 roky provedla jako nejdůležitější akci operaci Variace, což bylo rozšiřování různých dezinformačních letáků na území Polska a velké množství různých akcí
které se měly odehrávat po celém světě, kde měla být ovlivňována situace nebo náhled na situaci v Polsku. Velmi často se ovšem objevuje v hodnocení těch jednotlivých akcí to, že nemají příliš velký dopad, že ta skutečnost nebo ta snaha často neměla takový efekt, jak si představovali. Jako nejcennější akci uvedli, že vydali knížku Kam kráčíš Polsko v několika jazycích pod legalizací lucemburského autora João Muterge. Když se podíváte do Národní knihovny, do databází, tak je tam furt tady ten autor uveden, což ve skutečnosti byla publikace, která vznikla tady v Praze a sestavili tady příslušníci rozvědky a byla vydaná tedy pouze formálně pod tím údajným lucemburským novinářem. Vyšla v řadě jazyků, byla také rozšiřována v Polsku, ale myslím si, že její dopad nebyl příliš velký. První zpráva vypracovávala velké množství nejrůznějších zpráv o situaci v Polsku a o ohlasech v zahraničí. Když to člověk čte, tak některé zprávy jsou docela zajímavé, nicméně taky si myslím, že ta role té první zprávy nebyla nějak, bych řekl, zásadní a ve skutečnosti bych řekl, že odrážela situaci rozvědky po srpnu 1968 a ty její možnosti, které nebyly příliš velké. Často zdůrazňovali, že nejlepší úspěchy měly v Jižní Americe, což asi navazovalo na 60. léta. Tamhle máme kolegu, který se zabývá Brazílií, státní bezpečností, rozvědkou, takže možná, že když bude pokračovat i v těch 80. letech, že tam nějaké stopy té operace Variace najde. Myslím si, že ta akce Sever je důležitá kvůli tomu, že dobře ukazuje zaměření komunistické státní bezpečnosti. Závěrem tedy bych řekl, že to byla akce, která stála v obrovské množství prostředků. Ve skutečnosti jejím jediným cílem tedy bylo zabránit přenosu autentického opozičního nebo opozičně orientovaného hnutí a situace do Československa velmi dobře ukazuje roli té komunistické rozvědky, která byla zaměřena zejména na ovlivňování politické situace a sloužila tedy výhradně, bych řekl, sovětským zájmům. V rámci té komunistické nebo v rámci rozvědky i v těch dalších útvarech vznikly nejrůznější kartotéky, dohromady bylo zmapováno několik desítek tisíc prostě polských občanů, jejichž data byla předávána sovětské tajné službě. Jaký účel, bych řekl, tady ty operace měly pro situaci v Československu, se těžko odhaduje. Řekl bych, že nepříznivě poznamenaly vztahy mezi Čechy, Slováky a Poláky, protože v rámci těch opatření bylo skutečně publikováno velké množství různých dezinformačních článků. Byla zřízená dokonce stanice, která vysílala do Polska v polštině, kde byli Poláci vlastně ovlivňováni vytipovanými příslušníky polské menšiny u nás, kteří vlastně se snažili tu komunistickou propagandu, myslím si, ne úplně s nějakým velkým úspěchem přenášet do Polska. Když končila ta akce, tak v červnu 1984 soudruzi, kteří se loučili, tak byli ujišťováni ministrem vnitra, že Vratislavem Vajnarem, že ta jejich činnost byla vysoce hodnocena vedením komunistické strany a sovětskými přáteli, to znamená KGB, s tím, že výrazně přispěla k tomu, že pro Polsko byla zachována socialistická budoucnost. Za 5 let se ukázalo, že všecko je jinak a celá ta akce propadla do zapomnění a teprve bych řekl, díky postupnému otvírání archivu se můžeme vlastně o ní dozvědět a zjistit, že tak obrovské akce se odehrávaly, které stály obrovské peníze, ale ten jejich výsledek si myslím
nakonec zaplať pán Bůh, který nezastavil tu touhu po svobodě a můžeme zase díky jiným Čechům a Slovákům, kteří se snažili podporovat solidaritu třeba polskou, mluvit o jiných tradicích, než jenom o tady té temné činnosti státní bezpečnosti. Děkuju za pozornost. A děkuji všem za pozornost, za to, že jste přišli a zúčastnili jste se dnešního semináře. Velmi děkuji Muzeu Karlova mostu, který připravil, si myslím, tu dnešní akci velmi pěkně, včetně možnosti tady promítat a včetně toho, že ten seminář zahajoval otec kardinál. Velmi děkuji představitelům, nebo tady panu velmistrovi křižovnického řádu za to, že v těchto prostorách jsme se mohli sejít a připomenout si období, které z pohledu těch staletí toho řádu křižovníků s červenou hvězdou je pouhou epizodou. A nicméně tím, že je poměrně nedávná ta epizoda, tak ještě ovlivňuje naše životy a pevně věřím, že tedy se nedočkáme toho, že pohrobci těchto soudruhů nebudou někde v náměstkovských křeslech za několik týdnů. Takže to vám přeju všem i sobě a děkuju za pozornost.